Ahoj, zdraví vás King u dalšího dílu ze hry Space Engineers. Máme tu krásný kulatiny, máme tu 60. díl a já jsem se rozhodl, že ten díl pojmu jako speciál, a to z jednoho prostého důvodu, jak víte, tak na serveru s klukama bojujeme s novým serverem, máme nový hosting, musí se to všechno nastavit. A k tomu, proč jsem se rozhodl natočit ten speciál, je to, že mě unikla úplně jedna informace, že se dějou ve Space Engineers na pozadí mého všímání věci, o kterých jsem neměl ani tušení, takže se jdeme podívat, o co se vlastně jedná. Já takhle občas brouzdám po workshopu nebo snažím se zjistit něco, nějaký novinky, nějaký věci, které už se dějí, a úplně mě letos uniklo na pozadí, že se udála nějaká věc, o který se za chvíli zmíním. A než se k ní dostanu, tak mě tady zaujalo tohleto, co říkají vaši kurátoři. Space Engineers nás znovu přinesli do dětských let, kdy jsme v obýváku bojovali se stavěvnicemi Lego, a přenesou tam i vás. Já, když jsem si to přečetl, tak jsem se tomu strašně smál. Jsem si říkal, teda milí kurátoři, v kterých letech vy jste byli dětmi. Ale naštěstí, abych za sebe neudělal úplnýho blbce, tak jsem se podíval a k mému velkému úžasu jsem zjistil, že stavebnice Lego existuje od roku 1932. Tak to se teda omlouvám, takže to opravdu, ale bohužel my, co jsme vyrůstali v jiné éře, tak já teda, moje dětství nebylo ze stavebnicí Lego, ale nikdy jsem to neměl, ale maximálně by mě mohli naši koupit igráčka, co já si tak pamatuju, anebo jsme měli stavebnici Merkur, ta byla superová, s tou jsem se vyřádil, teda rozblbnutí. Ale to jenom tak na okraj, to jsem jenom odběh. A jinak mě zaujalo tohleto. Jsem vlastně zjistil, že v dubnu proběhla velká aktualizace. Já jsem si to ani nějak moc nevšímal. A tím, jak člověk už hraje na serverech, kde je spousta modů, tak mu vlastně unikne spousta bloků, který přibyly. Tady jsou vlastně všechny i vypsaný, a není jich teda zrovna málo, který přibyly vlastně do hry navíc, kdy vlastně vývojáři je přidali na základě nejčastějších požadavků komunity, s tím, že je přidali i do DCL balíčku, a vlastně ta aktualizace byla celá zdarma. Že to neudělali jako DCL balíček, ale prostě to aktualizovali do různých DCL balíčků i do samotné hry. Je tady i spousta vylepšení, nový vlastně řazení velkých, malých bloků, všechno. A protože vůbec netuším, jak to vlastně vypadá, tak jsem se rozhodl, co kdybychom si založili zase tu moji oblíbenou plošinu ve vesmíru, čistou hru, jenom s tím, co je v základu, plus se všemi 11 DCL balíčky, a podívali jsme se na to, co je tam novýho. Souhlasíte? Tak jdeme na to. No a protože videa, kde jsem popisoval, jak nastavit hru, jsou už hodně starý, tak jenom taková rychlovka pro připomenutí. Když si dám vlastně vytvořit novou hru, tak já mám rád prostě tady to osamělý přeživší s tou základní plošinou. Dáme si tady kreativní, tohle si přepíšeme test, abych věděl novinky. Nechám tady kreativní, modifikace tam žádný přidávat nebudu, pojedeme teda bez modifikací. Tady si jenom upravu všech, já vím, že řeknete, že to je zbytečný, ale tady jsou některé věci, které si člověk pak nevšimne toho. Ono by se to v tom kreativním na maximu dávat nemuselo, ale já to někdy přepínám, a hlavně nehostinnost prostředí je tady normální, já chci bezpečný, nechci žádný. Asteroide by mě lítali, nekonečná hustota, to mě nevadí, to je všechno v pohodě. To všechno necháme, objekty, všechno necháme, a zrušíme limity bloků, jako vždycky. A co se týče těch nastavení, tady vlastně děláme to, že co my to tady děláme, to nepotřebujeme, ale to nevadí. Poškozování tryskama nechceme, zbraně, to je jedno, nákladní lodě nechceme, mě tam lítali.
Nechci zničitelné bloky, jedná se o testovačku, otřesy nevadí, náhodný střetnutí nechci. No, to je jasný, to necháme. Drony nechci, bloky to mě se mě netýká, budeme ve smíru. Tohle všechno necháme. A tohle nechci, progresy samozřejmě. Kontrakty nechci a počasí nechci. No a potvrdíme, máme založeno. Tak jdeme do toho. No a jsme tu, jak se sluší a patří. Takže si jen tak letmo koukneme. Tohle jsem takhle v čistý, tak jak tomu říkám, v panenský podobě, teda už neviděl ani nepamatuju. A vojenský bloky mě ani nějak moc nezajímají. Tady to je přestaru. Obrněné bloky. Jsem chci kouknout. To jsem zaregistroval. Tady máme nějaký ty transportní nový, na to se určitě podíváme. Dekorativních přibylo tohle nový, to jsem se tam dočetl, tyhle rohové stoly. Na to se koukneme taky, jak to vypadá. Tohle je všechno při staru. Tady je to taky při staru. Tady taky. To je velký bloky, to mě takhle nezajímá. Energetický, ty si myslím, že tam se taky toho moc nezměnilo. Tady je to taky podle mě při staru. A to jsou. Tohle si nejsem úplně jistý, to mám pocit, že tady nebylo. Tyhle ty kruhový, neonový. Na to se koukneme. Tohle zatím všechno při staru. Tady u toho si nejsem jistý a okna tady přibyly nový. Úplně funglovky. Takhle ty se podíváme taky. Takže se koukneme na to, co vlastně přibylo v tom základu bez módu. Tak uvidíme, co se teďka vlastně dá z toho udělat. Tak první, co si uděláme, si trošku upravíme plošinu. A upravím si tady dole tohle, tady máme naflákaný přednastavení. A tady si dám lehce. Tady to odpářu jenom, aby jsme tady neměli. Jo. Aby jsme měli plast na testování. Aby jsme mohli zkoušet, nemusíme, vypnu si signály, nemusíme doplňovat reaktor, protože všechno jdeme v kreativu, jenom pro takový rychlý opakování matka moudrosti, když si zmáčknete Shift F10 v kreativním režimu, tak si tady můžete vytvářet věci podle svého uvážení. Takže kdybyste potřebovali například uranovou tyč, aby vám měl reaktor, tak si ji tady vytvoříte, můžete si udělat cokoliv. Teď jsem smáčku něco, co jsem nechtěl. Tohle. A přidáme si to tam. A říkám to jenom tak pro osvěžení paměti. Jinak Alt F10 potom. Tady si můžete nastavit nesmrtelnost. A když máte režim přežití, tak tady si můžete vlastně nastavit kreativní i v tom přežití. Tak a jdeme k těm balíčkům nebo k těm novým věcem. Já začnu těma oknama, protože tam to je jednoznačný. Vlastně přibyly tady tyhle ty kulatý nebo půlkulatý. Já si pamatuju, že kdysi jsem je používal, že jsem měl moduje.
A moc se mi neužívá z jednoho prostého důvodu, že ono potom, když to vlastně použijete, uděláte si jen takovýhle tunel, tak jako průchozí je to hezký, je to taková věc, ale nemůžete v tom nic postavit vevnitř, ale říkám, ta možnost tady je. A je to dobrý, že ta možnost tady je, to jako v každém případě. Počkejte, ono vlastně já to mám daný na tom, že můžu měnit. Jo, tady jsou i takovýhle, jo, tak takhle, na, tohle to, je, to jsou pecky, no, to vždycky chybělo, takovýhle ty, aby člověk mohl dělat kulatý, hezký věci. Tady jsou takovýhle zase. Jasně, to je krovný, vlastně můžete udělat zakončení kulatý, a teď by mě zajímalo, počkejte, když udělám tohle. Kde udělali soudruzi Fender chybu, takhle, ten vost. Počkejte, rádius mám správný, ale já chci doprčit, já chci, abych měl, aha, vidíte to, přišel jsem na to, je to dobrý. Jsme u toho. Tak počkejte, buď to mám já blbě natočený, největší pravděpodobností, to přece to musí tu zavřít, že? Takže jsem si vybral asi blbě v okno. A takhle, ježišmarja, nevím. jo. To jsem měl já blbě založený. Tak dobrý, takže tohle to opravdu, to asi si myslím, že to se dá hodně využívat. Tohle je taky teda už opravdu kombinování, ale dá se, všechno se dá. Teď mě už nenapadá, co z toho postavit. To je blbost tohle. Taky blbost, jedině, že by člověk to... Tak, to je, já si to vložně zkouším, jo, to je jako, no, to teda nevím, čemu by tohle to bylo dobrý, asi k ničemu. Ono to má obrácený vlastně rádius vnitřní, takže tohle to k tomu asi napasovat moc nepůjde, ale tohle by mělo jít. Ježišmarja, tady jsou tvary teda, to by si člověk fakt si mohl pěkně pohrát. Takže tyhle ty okna, to opravdu pro kreativce, já zrovna nějaký lumen na kreativitu nejsem, hlejte se, já jsem dokonce našel i protikus k tomu. Hodně zajímavý, jako. Myslím si, že tohle je opravdu, já hezky říkám, že tohle už je mimo moje IQ. Jsou na mě některé věci, teďka nevím, jo, tenhle já mám špatný. Ale i bych se s tím asi popral. Dokonce si už dokážu představit, co bych s tím i postavil. Nebo abych to uzavřel takhle, jako samozřejmě v praktickém využití zatím nevím. Jenom se ještě neorientu, tenhle, ten, jo. Tenhle, takhle. Určitě ten, kdo má rád různý. Aha, tak sorry, dodáme, to je obráceně, takhle. Ale jo, je to otázka zvyku, za chvíličku, jakmile se do toho vložíte a pochopíte ten princip pokládání, je to chvilka, tak vidíte, hned jsem tady něco vytvořil uzavřenýho. Mě zajímalo ještě jenom, jestli těch v oknech kopule celá to tady nebude, ne? To se dá vytvořit zase jenom ze čtvrtin, že jo? Ze čtvrtek. Jasný.
Ne, tak fakt on to se mně líbí, to je fakt jako dobrý. Takže okna jednoznačně za mě plus. A ono taky to je takový trošičku, jestliže to je na žádost vlastně komunity hráčů, tak asi to jsou lidi, kteří jsou úplně na jiném herním levelu. Takže říct, že komunita hráčů si sem nechala přidat hovadinu, asi vypadalo docela zajímavě, to by bylo docela troufalý. Ježiš, teď jsem tam udělal čuru, kterou jsem nechtěl. Potom tady měl přibejt, co jsem se tam dočetl, tady v těch blocích. Tohle je nový, to mi nic neříká. Já jsem si myslel, že tam jsou nový povrchy, ale už si nepamatuju. A tohle to si nepamatuju teda. To je takový zajímavý, jakoby plechový, ale jo. To vypadá taky zajímavě, to taky vůbec není špatný. Jo, to je taky pěkný. Dokážu si představit to používat úplně bez problému. Ještě, když já si právě nepamatuju, ten tam 100% byl. Tohle je něco. Já teďka bych řekl pravdu, tak já ani nevím, ale tohle to mi nic neříká. To je jakoby, k čemu bych to přirovnal? Jakoby pískovaný povrch. Jo, oni to mají vlastně jako, jo, jako prach, jako no, takže práškovej. Jo, tak to by odpovídalo, vidíte, a to si nejsem jistý, to myslím, že je taky nový. To abych teda řekl pravdu. A beton ten myslím byl, že jo. Beton byl a tohle to nesvařovaný. Je takhle. Že to dělá jako jednolitou plochu. Tak to si taky nejsem úplně jistý. Ale mám pocit, že taky nebyl. Ještě jenom vyzkouším ten práškovaný. Jo, tam jsou ty spoje, tam to je hladký povrch. No tak to taky dobrý. Zajímavý, jak za tu dobu člověk úplně ztrácí přehled, co je normální, co je módovaný. To docela překvapilo, myslel jsem si, že to budu mít jednodušší. Teď jsem si smazal tohle. Takže okna bychom měli, ty povrchy taky. A co jsem se koukal tady ono, v těch vojenských věcech, v těch opravdu, nevím, tyhle ty vrata 100% ty znám, tohle to všechno ty už jsem viděl. Tady si nejsem úplně jistý. Ne, teď už jsem si 100% jistý, tohle to určitě nebylo. To je taky nový. Takže to tady přibylo taky. Takže už je vám asi jasný, co chci udělat. Ale ne takhle, ale. Ani jedno, ani druhý, ani třetí, až tento 150. Jasný. Ono by to šlo i udělat vlastně ještě trošičku jinak, aby jsme to měli, aby se musel buď udělat vles podlahou, anebo to potom vymyslet nějakým takovýmhle způsobem.
Aby jsme mohli použít, já nevím, který. Zase máme. Tak. A vlastně tady. My jsme to uzavřeli už klasicky. Jo, říkám, tohle jsou věci, které opravdu hodně rozšiřujou vlastně možnosti takový té kreativity a toho tvarování. Já tady to mám obráceně, to je jedno. Si nevšim. Když vlastně teď já to můžu tady, to napravíme hnedka. Ne, to nechci, to dveře nechci. Tady dáme tyhle ty. Tak. No. A máme to. Uděláme ještě otvírací okýnko a uděláme lanovku a šupajda budeme v zimě vydělávat. Celodenní permanentku. Máme jakou kabinku. Asi by se dalo možná i ty dveře vlastně jako postavit opačně, aby byly ven, aby nezabírali, dali by se udělat jiný, mohlo by se to tady udělat tunel, cokoliv. Taky dobrá věc, mně se to líbí, tohle. Takže to máme další. A co se teda ještě koukneme, takže tyhle ty okna máme vyřešený. To jsme byli tady u toho. Tady nástroje, nic, symboly, nic. Tady přibyly ty neony. Tohle tady všechno bylo. Já si myslím, že tady přibyly, aspoň určitě tyhle ty dva si myslím. Takže tam celkem není co řešit u těch, tak doprčit, já vždycky mačkám něco, co nechci. Jo, dá se tvořit vlastně dekorace různá osvětlená, taky nemám s tím sebe menší problém. Spíš mě překvapuje, že za to nikdo nechtěl žádný peníze. To je v dnešní době až neuvěřitelný. Vyblbnout se dá. Tak za mě taky OK, bez problému. To je jako taky dobrá věc. Taky hodně dobrá, si myslím. Tady nebudeme řešit nic. Tady jsem si nevšiml ničeho novýho. Tady u těch taky ne. Jestli tam někdo jste zaznamenal něco, klidně mě to pak upozorněte. Ale vlastně tohle to já všechno vidím ve svých očích, jakože to znám. Neznám tohle. To je pro mě nový. To si myslím, že je taky hodně dobrý, že člověk někdy potřeboval. Pardon, to jako se mně taky hodně líbí. Já vím, že by se tam nedalo chodit dovnitř, ale teďka je otázka. By člověk musel uzavřít nějakým tímhle tím asi. Kdyby to chtěl nějak uzavřít, aby se tam dalo projít. Třeba jedna z možností nebo bez židlí. Aha, tady už to nepůjde, protože tam už to mám obsazený. Aby to muselo být takhle, anebo bez toho. No. Všechno by se dalo, nebo by se dalo eventuálně. Ono se dá vymyslet ledas, co, že jo, takhle, nebo bez židle. Taky dobrý. Tak vám to je jen taková třešínka na dortu, je to takový přilepšení, zase další možnost. A co jsem tady ještě říkal, tady
Já si nejsem úplně jistý tohle to, co tady bylo, co tady nebylo. To abych vám řekl pravdu. To, kdybyste mě zabili, nejsem si úplně jistý, jestli znám tyhle ty, ale já z těch malých bloků moc nestavím. Takže tam opravdu to vám neřeknu. To si musíte když tak sami projít, ale opravdu ty, já fakt malý bloky moc nepoužívám, takže nevím. A to si myslím, že už tady z toho bylo všechno, co jsme se dívali. Jo. No, takže opravdu myslím si, že jsem vám, že kromě těch malých bloků, to si nejsem jistý, tak si myslím, že jsem ukázal všechno, co je novýho v té aktualizaci. Sám jsem si toho nevšiml, už je to měsíc. Tak jsem rád, že jsem to zaregistroval. A zkusím si samozřejmě tady v kreativu vytvořit z těch nových věcí něco, nějaký vylepšení. Uvidím, co se z toho dá postavit a když tak se pak pochlubím. No, to máme pro dnešní speciál všechno. Říkám, zvolil jsem takovou znouzecnost. Zatím nemám natočenýho nic nového ze serveru, ale myslím si, že tohle to nebylo vůbec špatný se podívat na ty novinky. Doufám, že to někoho potěšilo. Možná jste někdo si taky nezaregistroval, že jsou nové věci, jako já, nevím. Doufám, že jo, že nejsem jediný hňup v této sluneční soustavě, který si toho nevšiml. Takže já vám děkuji za sledování a jestli se vám to líbilo, tak to můžete ocenit lajkem a jinak klasika. Mějte se krásně, King se s váma loučí. Čau, čau.